Dnes vám řeknu informace a zajímavosti o Fizim a na závěr ještě kolik vydělává, tak pojďme na to. A samozřejmě nezapomeň odebírat tenhle kanál, protože chci mít nejodebíranější kanál v České republice. Fizzy Style, vlastním jménem Filip Zima, je mladý youtuber, který natáčí zábavná videa v čele s pranky a hodně zvláštními challengemi. Má 20 let, 268 videí. Svůj kanál založil v roce 2015, prorazit na youtuberské scéně se snažil už v roce 2016, když prováděl takzvané prankoly na slavnější youtubery, například na Freesput, Abstruha či Carrie Kristen. Snažil se pak také prosadit podivnou rubrikou Bulvár českého YouTube. Více se ovšem začal prosazovat až v roce 2017, kdy začal přicházet ke tvorbě hodně bizarních challengeí, pranků a vtipných kousků. Nad nimiž některými ovšem zůstává rozum stát. Koupali se ve vaně plné kyselých okurek či čokolády. Hráli si na milionáře. Ovládali auto ovladačem z PlayStationu 4 a tak dál. Svými šíleností, jež jsou většinou samozřejmě jeden velký fake, si získal Fizzy a jeho kamarádi, kteří ve videích účinkují velkou řádu hejtrů. Zároveň ovšem získali i hodně fanoušků. Během roku 2018 jejich sledovanost začala ještě rapidněji stoupat a na počátku roku 2019 se mohou chlubit už více než 260 tisíci odběrateli. A v tomto počtu se nezastavili, teď už mají více než 594 tisíc odběratelů. Zajímavosti. Snaží se, aby jeho videa byly pro děti, proto se v jeho videích objevují skákací hrady, aby to děti zabavilo. Říká, že ve videích ani v normálním životě nemluví sprostě. Díky videím se seznámil s jeho přítelkyní Karolínou Metznerovou, se kterou už je více než 2,5 roku. Baví ho být hyperaktivní, aby zabavil děti. Říká, že nekopíruje vyloženě jeden kanál, ale že těch kanálů je více. Sám přiznal, že některá jeho videa jsou přibarvená, že kdyby bylo všechno reálné, tak je to náročnější a není to až tak zábavný. Vydělané peníze investuje zpět do videí, protože jsou hodně finančně nákladná a zbytek si nechá na účtu. Spousta jeho kamarádů vstupuje na jeho videí. Má Teslu Model 3. Má bratra. Jeho kamarádi, kteří s ním natáčí videa, tak dostanou finanční odměnu 10 000 korun českých. Tak, to byly informace a zajímavosti. Pojďme na to, kolik odhadem vydělává. Za posledních 30 dnů nazbíral na svých videích více jak 11 116 000 zhlédnutí a za to vydělá odhadem 248 331 korun českých. Tak, to je vše. Dej mi like, subscribe, follow na Instagram a u dalšího videa se uvidíme zas. Tak si udělej čas. Zdar!